Na trase B se ztratil 5letý chlapec, neumí česky, slyší na jméno... Kolia. Předejte ho prosím dozorčímu v kterékoliv stanici, děkuji vám. Kolio, ty neboj sa, hlavně nikam neuběgaj a normálně zůstaň v metro, my si tě najdeme. Zdravstvuj! Konec hlášení v ruském jazyce. Se povšimněme ještě takových těch hezkých, tady jak je to uříznutý, ty držáky. Ty krásný velký nápis tady. Tak tady vlastně jste měli ten kultovní nápis Moskevská. No a tady máte už na knížecích, o to museli zastavit. Tuto vlastně bylo, Davide, za mě, auto si nebrou. Svatále, jestli si povšimnete, tak tam jsou ještě koleje tramvajový. Ještě tam zůstali? Tam, jak jsou ty žlutý ty zábrany, tak takhle vedou přemýšlení koleje. Mohli, viď? Tak pojďme. Takhle se napojovali hezky. Ten plot vidíš, že vede takhle? No, tam do ty ulice to za mě jezdilo. No. Takže vlastně tím plotem to takhle... Podem toho plotu, no. Takže tady zůstali. A jsou až na tu silnici, jenom tady zůstali kousek. Tamhle, tohle další kousek. Potom tam máš tu sedmičku linky dodatečké. No a potom tam vzadu, tam vlastně byla brána. Ještě stará a tam si pamatuju ty koleje ještě taky. Vy jste si nemyslel, že ty kole jako byly pro linku tramvaje? To byly manipulační tráť to pro tramvaj. To bylo na nákladové nádraží Smíchov. No a bylo to pro tramvaje Tatra Smíchov, že? Ale... Platit pokutu, jo? Nejdu po sekundu. A ty asi méně než 50 metrů. Cink, cink! Pacha, jede tramvaj. Původně od ulice vedl takhle. No. Ještě původ. To je vlastně jenom zalitý asfaltem, nebo to zjistí? Já bych, že to je přelitý. Vypadá to tak. Jo, a tady je ten kultovní přejezd, který nikam nevede. Když se tady křížili ty dvě trakty. Jo. A za mě tady byl ještě kříž. Tady ty tramvaje vždycky přeskákaly. Ale zim, to zajímavý pohled, ne? Jak to takhle je? Tak. Je to ještě zůstalo. No, a tady taky jo. A tady stála ta brána, kterou si ještě půjdu, tady si ještě pamatuju. No, takhle to krásně přejíždělo. Tady ještě zbytek té brány, ten sloupek. Žlutej. Jo, no to je vlastně jo. No a ještě si pamatuju ty nákladové rampy, že jak byly, no. Na tu trať. Takovou rampu můžete vidět třeba na Zličině, že jo. No, takže takhle to krásně vedlo. A my jsme kochali se tamhle, jak bylo to nápis Moskevská, abyste hledali nejzdálenější vstup na Anděl, tak to je tadyhle. A to hezky nadsojí ten větrák a oni to ne, oni to počmárali zase. Akorát se poukážeme na to, že všechno obložený tím červeným mramorem tunguským. Tak a my, protože jsme z Prahy a nebudeme chodit pěšky. Jdeme takhle po pojezdících schodech. Zásadně. Zásadně po pojezdících schodech a vojzu nahoru. Nahoru. Takže se povšimnete toho vstupu, tak stanice metra Moskevská vlastně prezentovala tu stanici metra, kterou vlastně byla její kopií vlastně prezentovala už tím obložením vlastně až na povrch, takže se všimnete pozorně, tak obklad, který je ve stanici, je vlastně i tady na té horní části a ve vestibulní části je i ta samá podlaha, která se nachází právě dole ve stanici. Je tu Moskevská. Je. Je kole, koukám tamhle veselo. Když se podíváte na ty výstupy vlastně na uliční úroveň, tak takhle vlastně vypadá výstup z metra v Moskvě. Takže vlastně v Moskvě máte oddělenou část eskalátorovou od části schodišťové, jo? A ten mramor je krásně obnovený. Mramor naleštěný, no. Takže, naleštěný, a to je správně. Když se podíváte na to obložení, tak vlastně... Tady se to měnilo? Jo, to se koukám, ale ta mozaika vlastně pokračuje až do stanice. Nebyla tady na zdi taky nějaká? Nebyla. Tady byla hezky hladká zeď a až tam.
až tamhle byla ta freska, která vlastně tu stanici vlastně jak to říct, identifikovala. Já jsem byl malý, tak to bylo hodně takový, ale Davide, nevím, teď to vypadá trošku jinak, no. Už to. Za mě to bylo takový trošičku úplně jiný, takže takhle to vypadá. No a tady máte původní desku, stanice Moskevský, budova na roce 85, společně s pražským moskevským budovateli metra na počest Sovětského přátelství. Tady je to, že vlastně se budovala vlastně v Moskvě stanice metra Pražská. Jo? Takže proto vlastně to takhle bylo rozdělené. Tady byla to ta upomínka. Pravdu, no a v horním vestibulu vlastně, v jižním, byla ta Moskva. A tady vlastně v té části vlastně byla ta freska. Aha, to se nás netýká. No a tuto je ta kontroverzní plastika. To jsou vlastně ty šeřiky z toho osvobození. No, má bystrom přátelství, ale... Šeřík, no. Tady má ten kontroverzní nadpis, vlastně Moskva, Praha. To by to oprášil aspoň. Někdo tvrdí, že to není umělecké dílo, někdo tvrdí, že je. Nejvíc smutný je, že teda v Moskvě se nachází podobná plastika na stanici metra Pražská. Nicméně tuto asi se bude teď měnit ten nadpis, takže se ho teď tady nakochejte. Tady máte k tomuto vysvětlení, což teda se mi nezdá úplně adekvátní, protože je trošičku v té době trošičku platnější, ale nikde se nedočtete, že se to budovalo kvůli stanici metra Pražská. Protože vlastně dělníci a horníci asi stavili Moskvě pražskou a my tady jsme měli moskevskou, no, takže proto vysvětlení, no tak. To jsou vlastně dříve dneskou víc, viď? Podobně, Davide. No, podobně. A tu ten vstup by si našel ve stanici, v Moskvě by si našel úplně ten samý vstup ve stanici metra Rimská. A to je vlastně stanice metra Římská, vlastně kopie moskevský. No a tady dřív byly eskalátory typu ET4, tak ty už tady. Nejsou, ty jsou tady moderní. Jenom zajímá, jestli tady zůstala do dneška ta cedulka. Cože? Jo, cedulka vody. To je tadyhle, takže se podíváte, kde byla hladina vody. A ta hloubka až dolů je šílenost. Jo. Je teda pravda, že eskalátory tuto typu jezdí 0,75 metrů za sekundu. Že ty eskalátory původní tu jezdí 0,9. Takže to je o trošku pomalejší, ale je to teda pěkná džuzna teda. Můžu ti říct, že mi to nedělá úplně nejlíp. No. Když jsi jel za 48 vteřin, teď už máme minutu 11. Jo, takže to po čtvrtku pomalejší, no. A nepřál bych se ani podívat se nahoru, jak to vypadá. Takže pěkná rukle, podívejte se. Hloubka nádherná. Tak. Jinak stanice metra Anděl vlastně byla stavená jako protiatomový kryt. Takže vlastně vidíte takhle tlakové uzávěry pro vlastně pro atomový kryt a ta středová loď je přesnou kopií stanice metra Římská. Tak a řada z vás by si mohla položit otázku, jestli ten skelet je vlastně takhle tvarovaný. Můžu odpovědět jednoduše. Tuto stanice metra je budovaná jako kterákoliv stanice metra pražského typu. Ovšem jedná se o největší postkulisy, protože tuto, co všechno vidíte, jsou vlastně kulisy a zmenšeniny a i tuto vlastně aby to předstíralo to, co je v Moskvě. Takže toto vlastně byste si koukli na stanici metra Římská. No a my se podíváme na ty mozaiky. Těch mozaik? 8. Těch 8. Tady vlastně vidíš, stanice metra moskevská měla vlastně za úděl vlastně poselství byl mír. Co si tu můžeš všimnout, co tu chybí? Je osvětlení Robus. Místo toho bylo nahrazený
ruským metrálem. Čekáme si, až ten vlak přijede, teď to vidíte. Trošičku Moskvy. Tady to vlastně tím sovětským metralem. A tady máte další, tady vidíte českou vlajku a sovětskou vlajku, nevyšlo to čest. A kdybyste se povšimli víc, tak za tím nadpisem Anděl vidíte ty návrtky. Jak to vlastně byl ten odstín? Za mě ten nadpis moskevská byl, Davide, bronzovej. A když se podíváš pořádně, tak naše dní jsou do Gagary. Remek a Gagarin, no, je taková trošku kombinace, která jsem si říkal, že se nesetkali, ale Remek a Gagarin, že to je dobrá věc a jdeme dál. Mašinka nám odjíždí. Už. Tady máme mír. Mír. Jsou náležitost těch národů, jo? A když jsi se podíval, tak se pošimně, to je tunel metra. To je ta spolupráce. Tak a my přijdeme na druhou stranu koleje. Tajný dveře. Tam jsou tajný dveře, no to jsou prostupy dál do metra. Tam jsi se dostal k záchodům. To jsou ty nouzový, jo? Jo. Když je kryt. No, to je ta nouzovka. A nebo pro ty zaměstnance, když potřebují. Přesně tak. No. Jsi to ještě leskne. Jsi to ještě leskne. Ty máš Gorkyho. Takže Gorky, ukázání vlastně na kulturu. Pojdeme kousek dál. Mám pocit, že se tady trošku budu opakovat ten fragment s těma vlajkama. No moc ne. Ale opakuje. Přátelství. No ale je to ono. Je to naproti, ale se podíváš, je to podobný. No tak je to v objednu posunutý. To ono, protože kdyby si byl v moskevském metru, tak ty plastiky jsou tam podobný. No, sportovci, jo? Olympionici. Tak, a co je dál? Závěrečný obraz. Závěrečná ikona. Bude. Mír. To víš, jo? Protože ta stanice metra, kdyby si prošel kolem dokola, tak vlastně začíná a končí mírem. A ukazuje ti vlastně tu spolupráci mezi těma národama. Mír. Jo, tebe to máš. Mír a zase sluhy dvou národů. Cože? To je mír. Mír. A to dole? Mír. Ne, buď máš mír, jako mír, nebo mír. Tak. Takže teď jsme přišli, to je vlastně zastávka na výstup na knížecí. A my si to půjdeme na druhou stranu. Hoře to bylo pocítěn sodíkem, takže on to cítil jakoby oranžově. No, to cítil oranžově. Tady to narušuje ten výtah, ten pohled ven. No, výtah se opravuje, takže nejezdí. Se bát nemusíš. Cítím, že se fouká vítr, asi spadá. Golio. Golio. Golio se zastaví. A famota, ta nejvýznamnější scéna. Golio je ta eskalátor. To je takhle za námi. Tady byly původně taky eskalátory typu ET4. A ta nejvýznamnější scéna z Golio, kdy Golio honí eskalátor. Je tady. Tak to bylo tady. Tady. A když se podíváte nahoru, tak koukejte na ten obrovskou vejšku. Na uliční úroveň. A to je vlastně směr Zlatý Anděl. Takže významnější pro vás scéna byla právě tady. Cože? Malý moment. Takže jdeme, jo? Teď už to nebude na koliu. To bude na Ševčíka. To bude na Ševčíka.
a zase z hůru z výška. Takže říkáte, že máte moc velké povodně. Není to tím, že mám otevřenou flašku? Hele, nezaplavuj nám to metro tady, my jsme rádi, že ho máme. Ještě máme suchý to metro. Praha už volá. Praha. Ne, Praha nevolá, Praha jede. No tak Praha pije. Ještě, že nemáš Prahy. Cože? Ještě, že nemáš Prahy, jenom tamhle koukám na to. Já bych hodil až tam dolů. Koukám na to, co jede lidí nahoru a dolů. A tamhle, jak je ta, no. Ta vysáčka. No a my jako jdeme nahoru do vestibulu, to nás moc zajímá. Kde původně byla mozaika Moskvy. Jenomže se vestibul zboural. On je vlastně zkrásený. A předělával se, úplně zboural a předělával se. A jo, takže vlastně tady, když jsme se vyjeli nahoru těma eskalátorama, na nejvyšším zlomu nahoře jste vlastně se natáčel kolik a znova s panem Svěrákem, kde vlastně přijeli do té stanice s tou největší, s tou mozaikou Moskvy. Upozorňuji, že v Moskvě mají Prahu v mozaiku a my jsme měli právě jsme vlastně mozaiku. A tu spolupráci jsme udělali vlastně to, každé město si vyměnilo ty pohledy. A když jsme tady nahoře, se podíváte, tuto zílo obloženo červeným mramorem, tu dneska není, tady by byla ta mozaika a pan Svěrák vyjel tady odsaď nahoru a tady zvolal to památný. Kolio! Vidíte, je to předělaný, to, co je nerezu obložený, to vlastně bylo v mramoru a takhle tady vlastně bylo jako to anděl, byla skleněná zeď a tady v těch místech byla ta plastika, ty mozaika, ty Moskvy vlastně až tohle dozadu vlastně, až by se dalo říct, až k tomu čtvrtému sloupu, jak je to Rossmann, až tam sahal ten vestibul toho metra. To je pořádný. Právě na ten anděl. Takže se podívejte, co z toho zbylo, jenom kousíček, no a máme to i s filmovou scénou. Nevždy změny vždycky jsou k lepšímu. Když se podíváte, ten vestibul se zkrátil. No a nevždycky, no trošku, nevždycky to bylo úplně ideální. Když se podíváte, jak je to nekvalitně postavený teďkon. To je vlastně starý zhruba 20 let ty dveře, ale jak je to zrazný. No, takže jako, nevím, ten původní vestibul by možná byl nezničitelnější trošku. Kde, jo, mají tadyhle. Zákaz sezení na schodech, hned u metra Anděl. No, hned Davidku. No, asi už tušíme proč. No, ty tu, a hodně, tu hodně lidí to sedělo, ve on unavený hodně. No, hodně. Tak, vlastně jako podíváme dolů. A tady je... To je nezvyk, já jsem chtěl na pravé. Budeš mít hezký záběr. Tady je zvláštnost, já vás teďko vezmu do vejšky, malý moment. Ať si to trošku vychutnáte. Tady totiž... eskalátový tunel. Je zahrázděný, to znamená, že vlastně je zahloubený o něco níž než staniční úroveň chodníková a pohled nahoru vlastně potom vypadá takhle. Tak. A zase klasika dolů, tam vidíte, kde byla voda, sahala, to si pamatuju ještě já tu roce 22, to mi bylo 18 let, tu jsem toto čerpání stál, takže tady jsme to našli, takhle do tutý, pojďte si tu ohromnou hloubku dolů. To tam není kvůli štění potom, to je tam, kde nedostala tkanička. A ještě vlastně, co si pamatuju, že dřív ty eskalátory jezdily víc u té hrany, u toho kraje. Tam teď máte tu širokou, vlastně tu širokou podestu, tu eskalátoru a ten eskalátor ve středu byly od sebe trošku dál. Možná si to pěkně docela houpe teda, ty eskalátory. Houpou. Řekl bych, že já jsem tam asi hodně na těch eskalátorech. Ale psek. Do pseku. Tak, no a jsem zpátky dole, tohle zase vidíte tlakový uzávěry na tohle okrytu. Lehce lomenej ten eskalátorový tunel, vidíte jak je. Tady už se nesmíkal ty vole, tady už ten okraloty nepotřeboval. Tak a tady vlastně máš takový uzávěr, který vlastně se dá uzavřít v době krize. A ty chceš jet, ty jdeš kam, Davide? Na Smíchov? Na Smíchov jedeš? A tam o tamtoč přece, ujáme se přece na videu výlet, ne?
tam je tomu Krenci v tom modrým strašně vadilo, že natáčím pražský metro. Jo, strašně mu to vadilo. Tak, no a my si počkáme na vláček. Na vejlety, chudáka krále z toho, a poslušně hlásím, trebo.